Pekařství a cukrářství Sázava je na samém východě východních Čech lídrem na trhu. V nových moderních prostorách nedaleko Lunchcrowna denně pro nás pro všechny spílí sobě vlastní, připravuje výrobky nevšední kvality. Málo koho z nás by však napadlo, kolik práce je za takovým koblížkem nebo houskou. Brány nového podniku jsou ovšem otevřeny naprosto všem. Společnost pravidelně pořádá veřejné exkurze. Pojďme se tedy podívat také. Nejsme velkopekárna typu toho, že máme tady megalinku na rohlíky, megalinku na housky, megalinku já nevím, na nějaký rolády nebo na záviny, ale my prostě vycházíme z nějaké malé výroby. A do dneška se snažíme držet si takovou druhovitost, jo, když to mám tak říct. To znamená, že od pekařiny, cukrařiny, lahutkařiny, teďka jdeme do toho chlazení, mražení a hlavně teda snažíme se držet ten plný sortiment v těch oborech. Ty chlebíčky, sladký, ale nevím ještě, co nám ještě ukážete. Bobky jsou pryč. Krásně jako zmodernizovaný, to když si pamatuju já, že jsme dělali třeba 5000 v dolečku koblihů a všecko ručně vytahovat. Co mě překvapilo, určitě ty pece na chleba. To je prostě úžasné, to se tak normálně nevidí. Tak zaujalo mě to tady v té cukrárně, ale hodně tady je ta ruční práce, teda jo. Jo. Jedně podle, když to mohlo ochutnat, podle chuti, ale i na podívání je to opravdu pěkný, no. Přijďte se také podívat do pekařství a cukrářství Sázava.